ale vole. No. Ty už nechlastej, ty vole. Ty se mě slepila. Jo, jo, jo. A půjka plasky prdě. A ty to zelená, ty vole. Dej si ruda. Na to, že to někdo. No pozdě, Jirko, pozdě. Škoda. Zuzko. Zuzko zopakovat. Málo, ty a padá. Mánko, říkám, to to jsi řekl pozdě. Polovinu ne, jenom třetinu. Ježišmarja, ukaž to sem. Oma bebi. Jak hapala. Tady no jo. Ale proti foťáku tady nic nemálo. Zuzka cejdila nejmín 3 deci. Ondro, ty vůbec nepiješ. To už si říkala asi 7x, ale to je ono vůbec nepije. Ale to nic není. Já bych si to zahojí. Já si chci zabékat. Co máš? Pojď tam mám odřinu, ty pěknovej. Šošovičku mlád. Čeho jsi dělal? Zabudol si cepí doma. Já nevím, jestli nepřišel už. Já bych si ho asi všimnul.